Čus Parto, vítejte u novýho videa. Dneska se společně podíváme na zajímavosti ohledně mobilní hry Pokémon Go. Abych nezapomněl, pokud se vám naše video líbí, nezapomeňte dát like, odběr. Pokémon Go every day, I play Pokémon Go. Nezapomeňte dát like, odběr a samozřejmě zanechte nějaký komentář. Já chtěl bych být ten nejlepší, jak nikdo přede mnou. Tu zkoušku musím zvládnout sám a trénink je věc má. Aplikace Pokémon Go byla poprvé spuštěna v červenci roku 2016 v Americe, Austrálii a na Novém Zélandě. Postupné vydávání po celém světě vyvolalo hodně humbuku a velké očekávání. Aplikace Pokémon Go drží světový rekord. Ode dne spuštění ji totiž za 7 dní stáhlo více než 10 milionů uživatelů. Snorlax. A to není jediný rekord. Druhým rekordem, který drží Pokémon Go, jsou příjmy. V prvním měsíci totiž Pokémon Go získal více než 200 milionů amerických dolarů. Čímž stanovil nový rekord v příjmech v mobilních hrách za jediný měsíc. Hra využívá místa reálného světa pro pokéstopy a tělocvičny, které pozbuzují hráče, aby se dostali ven a prozkoumali své okolí. Pokémon Go byl inspirován aprílovým vtipem od společnosti Google Maps, která v roce 2014 umístila Pokémony na mapy a uživatelé tak měli možnost je chytit. Hra byla schválena za propagaci fyzické aktivity. Přičemž jedna studie odhaluje, že hráči za první dva dny mohli podniknout více než 8 miliard kroků. Od roku 2023 existuje více než 700 Pokémonů, které hráč může chytit průběhem hrou. Pokémon Go je považována za první hru, která přinesla technologii AR do hlavního proudu. Využívá totiž technologii k zobrazení Pokémonů, jako by byly v reálném světě. V aplikaci Pokémon Go existují tzv. Regionální Pokémoni, což znamená, že daný Pokémon se může nacházet jen v určitých místech světa. A k čemu to vlastně je? Má to podporovat interakci a spolupráci. Pokémon Go pravidelně pořádá i události. A to jak virtuální, tak i reálné. Hra má dynamický systém počasí, který ovlivňuje, kteří Pokémoni se zrovna budou vyskytovat. Například vodní typy budete chytat spíš, když bude pršet. Mnoho slavných památek po celém světě, jako je například Eiffelova věž nebo Socha svobody, fungují jako pokéstopy anebo tělocvičny. Hra byla spuštěna v roce 2016, ovšem soubojový systém byl přidán až v roce 2018. Ten umožňuje hráčům bojovat proti sobě se svými Pokémony, což dalo hře velký a nový rozměr. Mega evoluce, která byla představená v Pokémonu X a Y, byla přenesena do hry, což umožňuje určitým druhům Pokémonům zvýšit dočasně svou sílu a formu. Pokémon Go se koncem roku 2020 integroval s Pokémon Home, což umožňuje hráčům přenášet Pokémony mezi hrami. Stejně jako v hlavní sérii, tak i Pokémon Go má v sobě takzvané Shiny Pokémony, což jsou standardní Pokémoni, kteří mají jiné zbarvení a jsou tímto pádem vzácnější. Máme zde také speciální a legendární Pokémony, které můžeme chytit během speciálních eventů anebo speciálních battle raidů. Ve hře máme také možnost využít funkci Adventure Sync, která nám umožňuje počítat kroky, i když je hra vypnutá, což nám pomůže k líhnutí vajíček anebo sbírání candy pro našeho daného buddyho. Od uvedení na trh je Pokémon Go nejen populární hrou, ale také nástrojem tvorby komunit. Hra totiž spojuje hráče různého věku a regionu. A to takovým spojením, že to přesahuje digitální sféru. Tvůrci Pokémon Go, Niantic, mají v momentálně hodnotu něco kolem 9 miliard amerických dolarů. Nejlepším trenérem světa je hráč, který dokázal chytit víc než 2 miliony Pokémonů. Více než 40% hráčů si vybralo Mystic jako svůj oblíbený tým. Až 50% hráčů hlásalo úbytek své tělesné váhy při používání téhleté hry. 30% hráčů si touto formou našlo nové přátele. Hra pozbudila 60% hráčů, aby navštívili nová místa po celém světě, což si myslím, že je absolutně super. Pokémon Go byla 7. nejhranější hra během lockdownu. Niantic uvedl, že více než 5 milionů hráčů dostalo sankci za podvádění ve hře, přičemž 20% trestů byly trvalé zákazy. Mimochodem, tohle byl konec videa, díky za pozornost.